pozornost, která byla na inscenaci, kterou jsme nastudovali k 50. výročí otevření naší budovy, upřená, byla obrovská. Byla to pro mě tedy jednak veliká výzva jako pro režiséra, jednak to byla výzva i jako pro ředitele, protože jsem se svým způsobem vlastně musel obhájit, že jsem práv nastudovat tento krásný titul. Ta scénografie vlastně vizuálním jazykem formuluje téma té inscenace. Pro nás bylo důležité zpracovat něco, co se na první pohled zdá v rozporu s touto Janáčkovou operou, která je založená na vlastně až naturalistickém dialogu ve většině toho jevištního času. Ale pro nás byla zajímavá ta rovina toho dialogu, která spočívala v tom, že ty figury sice velmi vášnivě si říkají, co chtějí, ale vlastně se neposlouchají, jedou a konají tu svou představu světa. A my jsme vlastně na začátku je chtěli uvrhnout do takového až rajského prostředí, nikoliv tedy na podzim někdy po sklizni, kdy se škrábou brambory, ale do sadu, který je plný jablek. Jablko samozřejmě jako symbol hříchu je tady naprosto na bílení. A z tohoto krásného světa, kde díky tomu neposlouchání toho, co je skutečně za těmi slovy, se ty figury dostanou do jakési až klaustrofobní druhé části té opery, kdy jsme vlastně rozložili tu světničku, ve které se to odehrává, na čtyři identické světničky, kde každá ta figura vlastně hraje tu svou část dialogu. Oni spolu vedou dialog jakoby přes ty zdi, ale právě to oddělení, to zmnožení těch prostorů ukazuje, jak jsou vlastně jakoby ty komunikační toky mimoběžné. A to bylo pro nás východisko při zpracování toho scenografického plánu. Mě překvapilo jako režiséra, který většinu inscenací dělá v činohře, to, jak je ta kompozice dramaticky sevřená. Ta práce, kterou udělal Leoš Janáček s původní hrou Gabriely Prajzové, je geniální. Na tom by se dala učit dramaturgie, protože tam není jediná věta navíc, všechno má hluboký smysl. Vlastně každá věta, každý tón vyvolává nějakou reakci, která vyvolává protireakci, a ta opera má neuvěřitelně silný spát, na rozdíl třeba od některých romantických oper, kde režisér, který není v opeře úplně jako doma, velmi často řeší, jak zpracovat 10 minut jevištního času, kdy se odehraje jedna dramatická událost, tak tady to drama pádí a to je pro režiséra, aspoň mého na Tyrelu, velmi příjemné.